Jedna to prišiel. No, všimol. Ja som nemal dať češky. OK, čiže napadne nás niečo teraz, možno dajme to morské prasa, ale... Áno? Len či ma nepočul. Áno? Čiže môže byť to morské prasa? No, či ne? Tak povedzte si. Nepovedzte sa, že ti je vás kvôli tisíc, čiže... A to? Sme už hrali tisíckrát, veď to budú praskou. Ako? Schopel. Schopel, to sa aj tá poslala sláva niekedy moja. Nie, tak akože, malo by to byť aspoň trochu reálne, čo tam nasobí na reklamu. Ako? Super. Ešte skúsme tvoriť. Na to čas. Ako? Ponožka či stanožka? Ponožka. To sme už hrali, myslím. Ešte nemôžete reklamovať. Dáme, že TPH? To je super. Vídeš, TPH je veľká blbosť. Dobre, tak môže byť TPH, dohodneme sa? Dobre, okej, dohodneme. Ja vás upozorňujem, že ste poslali dozadu druhýkrát, si celé kúdáš do pomoci, to vám garantujem. Už si nič nekúpite v tomto týmu. Dobre, môžeme zavolať Jura na scénu, si myslím? Lukáš, mal by si schovať. Jasné, jasné. Keď to bude ten istý tým. Strážili, ale otázka. Pani muž. Kde ten chlapec? Neviem, za to vyšiel. No, už je nevidno. Dobre, to je spýtať, či počul zadanie. No, neviem. Čiže nech sa páči, ide druhý pokus reklamácie. Tentokrát to máš oveľa ťažšie ako predtým. Čiže nech sa páči, začneme teraz. Co ďaláš tomu psovi? Překáží? A je nějaký nebezpečný, tak si ho... Sedí! Víš, nic mu není. Dobrý. Lehni! No. Potom etylalkohole sa mi nejako rozjastilo v hlave a... To sme všichni doufali. Prišiel som na to, že o čo teda tu ide. O co ako? No, bolo by možné s tým niečo urobiť, čo som si kúpil, lebo mám pocit, že... A to sa nejako porúkalo. Nie som s tým nejako spokojný. S tým nikto není spokojný. Mám s tým taký... No, všichni s tým mají taký. Taký psychický problém. Psychický? Že či vôbec to mám mať doma. Tak niekteří to měli doma a pak sa na to přišlo. No, a ja sa tomto bojím, že mi na to prídu. Toho sa ja bojím. Bohužiaľ, toho sa všichni bojíme. A čo mám robiť, aby... No, čo mám robiť? Mám to niekde skrýť, do skrine, alebo... Nevepe. Lebo mám to zatiaľ pred domom a mám obavu... Je to vidieť? Je to vidieť, je. S tým bych sa možno chlúbil. No veď práve preto chcem to dať do pivnice. Super. Čo si chcete kúpiť? Trezor? Nestačí to dať iba do pivnice, zamknúť to. Stačí. A pak? No potom už budem na tom pracovať. Čo tam ste chcete topiť? No budem do toho hádzať drevo. No. Zapálim to. Kamena? Jo. No do tých dvierok, čo sú tam, budem dávať drevo. A z tých rúrok... No dvierok drevo. No do tej pece. Do pece. Má to piecku. Má to piecku. Nemá to piecku. Toto nemá piecku. Tento tým nemá. Vôbec nemá to piecku, takže to dám do elektriky, to zapnem. A co to ako mám udelať, když to dáte do elektriky? Nič, vieš, nebudem... Jak sa to majú blokovať? No, má to byť menší? Má to byť ukryté. Nemá to byť ukryté, má to byť ako vybavené. Veď ste povedali, že buď do trezoru, alebo do...
No vy to chcete jako skupit. Ale vy jste s tím souhlasili, že to dáme do pivnice. No, je něco s tím, jako je třeba dělat. To je pravda, no. Můžem to mať aj v spálni? Můžete to mít kde chcete. Nesmíte na to přijít, prostě... Že toho máte moc a jako není to všechno v souhladu. Takže opět, tohle opět je to metyl alkohol, evidentně. Já vás vidím dobře. Já vás těž vidím dobře. No. Dobře, takže jdeme ďalej, teda musí to být ukryté, ano? Je tady ještě moc lidí čeká, jo? Všichni se chcí. To mě nezaujíma, to mě nezaujíma. Oni čakají na to jste, čo já? Všichni na to čakají, no. To jsou takovýhle řady, jsou u nás normální. A těž to musí ale ukryté tak jako já. No ne, asi to jdou vyřídit, ne? Ako? Asi to jdou vyřídit. Čo jdu vyřídit? No proto jsou tady, ne? Na úřadu. Hej. No veď, ano, však veď preto jsme tu, čakáme všetci. Já jsem se ještě dokonca predbehol a očakávám, že my ten... Tak čo? Priznáte to? Nie, nepriznám to. Máme to tak hovorí. No, tak já to nepriznávám, že to mám doma. No ale teď jste mi přiznal, co já s tím udělám? Je to na záznamu, na hraní teď. A nemůžete to nějak vymazat, alebo nemůžeme to na to zabudnout? Zdarma. Já vás pod trošku vám dám, one. No a to už máme, jo? Tak toho už nestříhnu. Takže podplácení taky, jo? Úřada, zasočování, jo? Dobre, počkej. Skrýt to chcete, zničit to chcete, jo? Aha, tak vy jste si naozaj vymysleli nějakou hlubku hovadinu, aby som se... Takže vy to nepřiznáte. Já to ne? A keby som přiznal? No normální lidi to jako přiznali. Tak to přiznávám. Tak? Přiznávám se. A? Moja vina, moja vina, moja vina. Přiznávám. Takže vy jste vydělali. Prosím? Vy jste chodili do práce a tam jste vydělali, že? Ano, ano, ano. Přiznal jste se. Ano. A teď? Tak jsem přišel reklamovat moju vínu. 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 Jak to chcete reklamovat? To děte do kostela, je? Tam se vám to reklamuje, hned se to jí potrhá. Celé se to vybaví. Dobre, takže nie vínu. Nepřišel jsem vínu. Môžete mi dať nejaký papier na to, že by som sa... Vy se nejdřív přiznejte, kolik ste toho vydelali a pak se na to podívame. Zarobil som veľa. No. No. Aj už volá to aj umrel. A kolik procent ako nám dáte? Čo? Kolik procent? Koľko chcete? Vy si povedzte, koľko aj vám toľko dá? 20. Dobre, zoberte si. Ale čo? Čeho, kolik to vydeláte? Přišel jsem reklamovat moju výhradu. To není? Dobré, tak nič. Dobré, je úplně jedno, jak posláte výhradu. Mně dáte 20%. To je už ročně. To je už dohodnuté. Čtvrťročně, měsíčně. Jak to chcete? To je jedno, vy si to povedzte. Nejde za to na předavky. To je jedno, nerozumíte, že mi to je jedno. Tak prostě nejdejte na výhradu. Veď to potom, to potom. To potom sa dohodneme. Z účtu chodit na bar, účet, a to neriešme teraz. Ide o to, že o čo tu ide. No je to o to, že ty když vydeláš, tak ja si každou 5 korunu vemu. Dobre, veď to je tvoje. Každou patou, tak každou patou. Takže 20% mi dáš. No, ano, dám. No tak je to vybavený, no. Přišel jsem reklamovat to, co ti dám, ale... Asi jo, asi ti je 20% málo. Můžeme ti víc dát. 25, tak, 30, tak... kolik tam chceš dávat? Proviziu, nějakou provi. Statní. Premie? Se zvyšovala. Ano. Ano, slavo, 20% oproti loňskému roku. Ale to nás nezajímá. Tebe